Jak se bude v následujících letech vyvíjet doprava v hlavním městě, tak na tuto otázku odpoví výstava plánu mobility Prahy a okolí. Tu najdete v Centru architektury a městského plánování v areálu Emauského kláštera. Naleznete problémové mapy, základní popis, o co se jedná, etapy toho plánu mobility jako takového, kde můžete zhlédnout film, který vám řekne vlastně, kam má doprava směřovat do roku 2030. Na samotné výstavě je prostor vlastně vyjádřit váš názor, jestli se vám ten plán líbí nebo ne. Součástí toho plánu je vlastně takový katalog opatření. Je tam všech 240 návrhů, vlastně jsou tady představené, takže si můžete poslat do mailu a v klidu doma prostudovat. A až ten plán pak budeme projednávat s veřejností na podzim, tak pokud by vám na tom plánu přišlo něco, co je potřeba komentovat, bude ideální příležitost právě v těch podzimních měsících. Na výstavě můžete také shlédnout film popisující plány mobility v zahraničí a na konci výstavy si návštěvníci mohou vyzkoušet hravou formou, jak se takový plán mobility tvoří. Si zahrát tady hru, kdy vlastně to, co tady vidíte, si můžete vyzkoušet ve velmi zjednodušené formě na vlastní kůži a zjistit, jak se projekty dávají dohromady s ohledem na čas a finance. Cíl té výstavy je dostat vůbec plánování mobility a plány udržitelné mobility mezi lidi, protože je to tak trochu novinka v České republice. Webová stránka běží po celou dobu projektu www.polaťprahu.cz. Výstavu můžete navštívit denně kromě pondělí, a to až do 17. června. Lukáš Kubát, Televize Praha.